Takže ahoj, vítej na mém kanále Samantha06. Baví vás utrácet na mobily kryty? Mně už ale ne. No, takže máme tady nový kryt. Potřebujete jen movíleček, nějaké balónky, jaký chcete barvě a jdeme na to. Takže a potřebujete k tomu sůl, jo? Jaký menší z toho čekáte? No, jedeme na velkém, no takže vezmete si ten balónek a nafoukněte ho takhle. Tak, nafoukli jste ho. A teď to takhle uděláme, no to vidíte nějak, takhle. A prostě takhle na to tlačíte a trochu spouštíte ten zvuk, jo. Teda vzduch. Takhle děláme. Tak tlačíme do toho, ano. A takhle by měl být nějaký výsledek. Takhle, červený kryter. Je to fakt bombastický, protože takhle si můžu dělat a vůbec nevypadne. Je to hezký, tady si můžu něco nakreslit, což já nechci. A fakt funguje v tom. No, může takhle být každý den. Tak si to vyzkoušíte, kromě, že je to takový pitomý, že máte v okraje takhle. A tady mám doma poznámky z menu, z tady toho pravdy nebo úkol. Ty pořád to mám napsaný. No. A vidíte ty rohy. Mně to vadí, ale to jsou to takový dobrý. Když to dá upravíte, tak tohle je hezčí. A takhle to tlafne. A fakt, a teď to si musíte vyšmuknout. Vám to tam nevadilo, ale já to nechám. Jo, tak snad se vám tohle video líbilo. Jo, a ještě něco jsem to malem zapomněl. Počkejte, zůstaňte tu. Je to teda moc, stálo mi 700, protože mamka mi nechtěla koupit. Zase něco by to mají mobila, což... Tak to tady tu tašku do školy. Tady máte výsledek. To je fakt. Bylo za 700, myslím, že je takhle. Tak 700. Taková to taštička prostě. Takhle. Takže má takhle. Má tady teda takovouhle tašku, mini kapsu. A nevím, jestli to vidíte. Pak tady má, jo tady, pak tady má takovou menší kapsičku. Takhle. No tady je to šalžová. No tady je taková. Tady je nějaká kapsa. A jsem takto. Já nevím, co tam je. A pak ještě taková veliká, jako vždy. Mě ho dala vybírat mamka, ale já jsem jí dala 1000 korun, ale mám ještě koupu desky. Pak 300 nějak, a když takový přidá, nebo já ji dám. A tady ještě poslední. A je ta značka, a je teda to Let Die, nevím, tady tato značka. Já vám se ukážu, jak mu vypadá, teď půjdu ze školy. Tak to se to ukážu. No je taková srandovní, hezká. Asi se v ní budu. No, hezká je. A snad se vám video líbilo a u dalšího videa nazdar. Čauky mňauky, kočičauky.